Vítejte u druhého dílu, hrajeme Hearthstone. Ahoj. A my jsme si připravili soubor karet, se kterým asi projdeme tady solo adventury. A během těch adventur, během přípravy, budeme porážet jednotlivý jednotlivý hrdiny. A jakmile je porazíme, tak je potom můžeme použít jako naše hrdiny. Zatím máme jenom mága. Tady máme soubor karet, který jsme si připravili. Mágovský kouzla plus pár obranejch nestvůr a pár nemoc útočných. Tak začneme dneska stylově. A začneme s kým? Proti komu se postavíme? Tak to zkusíme. Holíme se. Už jsme oholeni. Jsme oholeni, můžeme začít. A radši nechtějte vidět, kde je. No. Dobrý, jedeme druhý, to mám raději. Tyhle jsou, to jsou dobrý karty, ale můžeme je odmítnout. Na začátku stojí 6 many, tak možná dostaneme, jednu si necháme na později. Že? Možná se bude hodit nějaká, která stojí míň. No. Tak dostaneme tady ještě jednu kartu, která nám dá jednu manu, když ji zakouzlíme. Jenom jednu. To nemusíš. Takže nemáme nic. Teď to nedělej. Nemáme nic. Maximálně bychom ho mohli hodit jenom malý farbou, se nevyplatí. No, začíná to docela špatně. No, jak můžeme, to? Máš tamhle medvěda za 3. No, ale máme jenom 2. No, ale máš ten kruh, ten prsten. Já bych to nepozději. Možná to chtělo udělat. No. Vyměníme tyhle 2. Za 3 máme medvěda. Tolik nemekta. Klerik má schopnost uzdravit 2 zranění. Obranář. Lepší. To máme taky, ne? Máme ho taky tady. No. Asi si ho vykouzlíme. Asi jo. Třeba je taky dobrou obranu mít. Útočit nemůžeme, nebo mohli bychom na tohohle, ale to bychom přišli o medvěda. Tak co, ježišmarja, tohle je nepříjemná karta. Když je zraněná, tak získává to sílu. Takže je třeba ji zabít rychle. Zabít toho brenáře, ne? To můžeme teďka udělat. A já bych možná ten fireball použil na toho jeho pohůňka. Ježišmarja, já tam už na toto. Tak zakouzlí tu coin. Jo, ještě že tu máme tohle. Můžeme buď fireball nebo si nechat tohle. To si necháme na později. To si nech na později, že ještě bude mít víc. No, zabijeme ho asi jo, co? Musíme to. Zatím trochu prohráváme, jak se zdá. Jenom trochu. Ježišmarja, další. Och jo. Ups. Přijme ho udělat. Zkus tam tu za ty 3, jestli nám to nehodí. Kterou? Tu poslední. Tuhle. Vyberá jenom 3 many. To můžeme ho proměnit na ovci. Tak to udělej. Ideální řešení. Dobít ho. Konečně mu taky trochu ubereme. Je to vyrovnaný. 27-27 máme jednu nestvůru navíc. Ne, dlouho. Už jí nemá. Klerikovské kouzla jsou nepříjemný. Co to bylo? Vyléčil se. Co mi teď? Máme ještě nějakého obranáře, nemáme, co? To je za jedna.
Mě láká tohle. Tak to udělej. A tohle to už nemáme. Zautoč, jo, to nejde, to neutočí. Zautočíme na něj. Job's done. Brat, tomuhle tomu jednomu by asi nebylo moc. Ježišmarja. Jo, ty. Ten je jetý. Léčí se. Tak. No. Co bysme tak zabili? Máme tohle, ubere každému jedna. To moc nepomůže. No, aspoň to ubere tři, co bude. Pak máme Fireball, ty můžeme jednoho z těch lidí dobít. No, pak máš tři many. Chtělo by to něco obranýho, tohle to můžeme zkusit. Třeba to je šťastně něco zabít. Dobrý, jeden mrtvej. Fireball ještě pořád můžeme použít, nebo... Tohle to taky, tohle uděláme takhle. Tohle může útočit za jedna. Ještě tohle, kdybychom se toho byli schopni nějak zbavit. Karty. To nepotřebuješ. Posílí tohle, otočíme na ně. Ona určitě teďko zabije tohle. Když možná ne, možná zabije tohle. Ježišmarja, jsme si měli tu ovci nechat. Teď to za ty tři, jestli nám to nevytáhne ještě jednu akci. Tohle je špatný, ale můžeme to zabít, když obě ten dohodl našeho. Ale dostali jsme. Mám to dát, jo. I to. Ovci to nevytáhlo, takže budeme se muset obětovat, jak se zdá. To tam ten poslední není obraný. Tenhle, ten je právě útočný. Tak tohle je asi no. Dobrý. Já jsem doufal, že to. A tak tadyhle tu šestku vykouzuj a zabij ho. Obětuj ho. To se mě nechce obětovat. Ale pičky. Měli dát tohleto. Předtím má ještě pět, tohle to ozdraví to, co ozdravit nepotřebuje. Můžeme dělat jenom tohle. Bere nám čtyři, no, srá dělat. Nebo nám zabije to. Potřebujeme obranou nestvůru nějakou. My to prohrajeme. Nesečku a hraj. Polymorf. Potřebujeme teď dělat polymorf. Si radši necháme ten polymorf, co? Bude to tohleto, takhle tady. To nedáš, to má tři, ne. Mám ještě fireball. To tu šestku bys měl vykouzlit. Tohle, jo. No. No to můžeme pak jednoduše přijít, ale bych rád, aby jsme to užili. Tohle je možná jako zlým. Ale zase, no. Kdybychom dali ten polymorf. Na koho? No asi na tohle. To když přijde něco horšího. Prohrajeme. Můžeme to zabít. Nemůže. Můžeme točit na tohle. Jeď. One shot, one. Teď bychom zabili. Tohle je zvládnutelné. To myslím, že se to obrací v náš prospěch pomalu.
Tohle všechno můžeme vykouzlit. Tohle je obraný, si to tak drží hodně málo, ale to nevadí a můžeme to utečit. Máme fireball. A je to. Teď by se to mohlo otočit konečně v náš prospěch. Nemám. Nebo taky ne. No, nemáme žádný karty, on má tři v ruce, ale... Ok, dobrý, dobrý. Dělá to. Všichni utočte. Už bychom tady měli vyhrát. To už bych mohl, nevím jaký zázrak by musel přijít. No, možná to nevyhrájem. S tím jeho léčením, naším ne úplně. Ale snad už máme sedm. Jo, no, vyhrájeme tohle kolo. Odtupně vevře fireballem. Překvapivě jsme vyhráli. Není to tak špatný výběr těch karet. Možná by mohl být lepší, budeme postupně ladit, tak budeme dostávat nové karty. Měli bychom dostávat nový. Máme odemknutýho kněze. A tohle bychom si asi neměli dát do balíčku. Ubere tři a navíc to zmrazí. Takže dáme to do balíčku. Tak, naše obrany má, takže něco musíme vyhodit. Něco vyhodit, no. Všechno se to docela osvědčilo, bych řekl. To bez tohohle se asi obejde. To vyhoď, to je pitomý. Je to pěkný, jo. Ale pitomý. Plus jedna, to by nám jako třeba zvedla. Tohle je silnější kouzla, dobře. Takže máme další kouzla. Tak. Takže jsme zabili dneska klerika. A na dalšího se podíváme zase v dalším díle. Takže se loučíme. Ahoj. Ahoj.